Tak, ahoj. Zkusíme teda probrat ty algoritmy v tomto, možná ne krátkém, ale v tomto videu. Zkusíme, co to udělá. Připravil jsem si úlohu, která je variací na ověřování rodných čísel z cvičného testu. Tato úloha by měla postupně probrat všechny kostky, které jsme dotud používali ve Scratchi, a proto by měla snad pomoct všem se všema možnýma věcma, aby se seznámili se všema kostkama, které ve Scratchi jsou. A měli bychom si pak poradit s většinou úloh, kterou na nás snad učitel nasadí. Takže naše zadání bude: ověřte, zda jednotlivá čísla ISBN 10 jsou validní. Jako zdroj čísel použijte soubor bla bla bla. Pro jednoduchost vycházíte z předpokladu, že ISBN 10 může obsahovat pouze číslice 0 až 9. To znamená, nebudou tam x, i když v reálném světě x je i x, může být validní číslice pro poslední ověřovací digit v ISBN. Nebo pomlčky v klasickém ISBN. Případně jiné znaky ignorujte. Vypočet správnosti čísla ISBN je pak ověření, zda-li součet součtu všech předchozích číslic je dělitelný 11. Součet součtu tady v tomto významu znamená, že vemu si první číslici, ta je 3, k tomu přičtu součet 3 plus 5, k tomu přičtu součet 3 plus 5 plus 9, k tomu přičtu 3 plus 5 plus 9 plus 8, pokračuju pak, přičtu k tomu 3 plus 5 plus 8 plus 9 plus 8 plus 2 a tak pokračuju, až dojdu až úplně na konec a vyjde mi nějaké číslo. V tomto případě by mělo mi vyjít číslo 253. A když toto číslo vydělím 11, tak by měl být zbytek 0. To znamená, mělo by to být celočíselné dělení bez zbytku. Pokud vyšla 0, nevyšlo nic jiného, tak ISBN validní. Pokud vyjde cokoliv jiného, to dané číslo není validní ISBN číslo. Tak, teď se můžeme teda pustit do toho Scratche. Načtu si znova Scratch. Bych stavěl na zelené louce. Máme tady naši známou kočičku. Tak, a v první řadě, co já udělám, abych nemusel vypisovat a nemusel to zkoušet pro jednotlivá ISBN a nepopletl se, tak si udělám list, do kterého si hned načtu ten seznam ISBN. Tak, vytvoří se mi seznam, který se mi zároveň indikuje tady v tomhle při kočičce okýnku. Když na to kliknu pravým a dám import, tak se mi otevře průzkumník, cokoliv. Vyberu si soubor, který potřebuju. ISBN test 10. Tak 10. Open. A načte si mi do seznamu jednotlivá ISBN, které v tom souboru jsou. Pozor, může se stát, že při tom souboru, který nám dával při testu, tak měl pokažené ty vstupy a měl tady například středník nebo měl tady prázdné řádky. Ty je třeba odstranit. Jednoduše, kdyby tam byl takový prázdný řádek, tak se ho označí, klikne se na tento křížek a řádek zmizne. Pokud tam jsou prázdné řádky, převážně je to chyba a je dobré je odstranit předtím, než začnete řešit úlohy. Tak. Máme načtený seznam, s kterým pak budeme pracovat. To znamená, začneme standardně od nejjednodušší nějaké úlohy, a to je, že vůbec se přečteme to první číslo ze seznamu. To znamená, dáme when clicked flag, že tady je ta vlajka, tak vykonej program. Dáme si tedy, že kočička řekne, co je v prvku 1 v seznamu ISBN na 2 sekundy. To znamená, kočička vezme seznamu první položku a řekne nám její obsah na 2 sekundy. 3, 5, 8, 9 a na konci je sedmička. Tak.
Další dílčí úlohou v tomto problému je, že máme dělat obsah jen součet číslic 0 až 9, nebo pomlček. Ale při tom součtu, jak jsem ho vysvětloval, před tím, jak děláme ten součet, tak jsem záměrně ignoroval jednotlivé pomlčky. Ty ale v tom samotném stringu jsou a já musím být nějak schopen vybrat pouze číslice. A přitom ještě ani nevím, na kterém přesném místě jsou. Tak nemůžu jak v rodném čísle, kdy rodné číslo bylo v nějakém formátu lomítko 1, 2, 3, 4, tak jsem věděl přesně, že to lomítko je na daném místě, 4 odzadu. Mohl jsem proto udělat a spočítat jednotlivě všechny číslice natvrdo a přeskočit. Tady v tomhle případě to nejde, ale znova víme, že zajímáme se jen číslice. Matematicky můžeme ověřit, jestli je číslice, tak se zeptáme, co je na prvku na daném místě, když tomu přičteme nulu a rovná se to tomu stejnému prvku, tak jsme zjistili, že cokoliv plus nula, pokud je to číslo, mělo by být zpátky to číslo. Pokud to by to nebylo číslo, bylo by to jakékoliv znaménko nebo něco, tak nám to zahlásí, že to je špatně a my se od toho můžeme odrazit. Stejné by to fungovalo, kdyby to bylo by znásobené jedničkou. Efekt by byl úplně stejný. Tak. To znamená, že teď si uděláme si to, že vytvoříme si nový list, nazveme si ho ISBN číslice. A to bude seznam, do kterého si postupně uložíme vždycky z toho jednoho čísla všechny číslice, aby jsme potom mohli je spočítat, jestli jich máme 10, jestli vůbec máme správný počet číslic v tom ISBNku a pak mohli postupně s nimi pracovat. Tak, do toho ISBN seznamu nebudeme zatím nic dávat. A vytvoříme ještě jednu věc, kterou on řekl na konci hodiny, když ukazoval, jak by řešil tu poslední úlohu. Záložka se jmenuje More Blocks a tady můžu si vytvořit blok. Blok je víceméně vytvoření vlastní kostičky, která dělá pár věcí najednou, abych to tady neměl dlouho a tánský program, tak si tu kostičku můžu odložit někde bokem. Nazvu si ji odstraň pomlčky. A vyberu ještě jednu věc. Vyberu si v ní, že chci, aby vstupem do této funkce, abych s ní pracoval, byl string, to znamená řetězec. A nazvu si ho ISBN. Tak, když toto udělám, tak se udělají dvě věci. První vytvořila se mi tady na této ploše kostička, kde se píše define, nebo definuj, řekni, co to má dělat. A druhá věc se mi udělala, udělala se mi tady kostička, kterou pak můžu hezky naskládat, kde potřebuji. A když to udělám takovýmto způsobem, tak můžu udělat, že si vemu tady tu kostičku odstranit pomlčky v položce 1 v seznamu ISBN a tady přetáhnu ten ISBN vstup a když to spustím, tak kočička zase znovu přečte to stejné, co předtím. Ten program mi říká, když kliknu na vlajku, odstraň pomlčky. Tak pojďme se hodit do díla a pojďme odstranit ty pomlčky. Vytvořili jsme si seznam, do kterého můžeme ukládat jednotlivé číslice z toho ISBN. Ale protože už teď vím, že budu procházet těch ISBN víc, tak při každém průchodu toho odstranění pomlčky už udělám hned tady na začátku jednu věc a to je, že smažu všechno, co je v tom seznamu. Kdyby tam něco bylo, abychom měli jistotu, že tam nic není. Natáhl jsem si kostku delete, a kliknutím na šipečku kolem toho bílého místa si vyberu all a tím pádem smažu všechny položky, kolik by jich tam bylo, všechny smažu. Tak. Projdu do kontrol a vím, že musím projít jednotlivě
každý znak za znakem a ověřovat, jestli to je číslice. Jednotlivě, jedno za druhým. Proto abych to udělal, si zkontroluji, jaká je délka a tolikrát provedu ten průchod. To znamená si repeat. Repeat několikrát. Kolikrát, tak zase najdu do operators a v operators je operátor length of, to je můj délka. V délce znovu natáhnu ISBN a tím pádem si zjistím, kolik je délka ISBN. Tak. Tím jsem si zajistil, že projdu jednotlivě písmenko za písmenkem. K tomu, abych ale něco užitečného udělal, potřebuji si ještě udělat jednu věc, a to je vytvořit si proměnnou, kterou si nazvu například letter, nebo je to v češtině, tak napíšu znak. Proměnná znak, která se mi zároveň ukázala tady, v tomto seznamu, mi bude pomáhat k tomu, abych mohl ten znak ověřit. Jak jsem předtím ukazoval a vysvětloval na tom, jak matematicky ověřím znak, tak to bude moje proměna, která bude držet jednotlivý každý jeden znak v tom průchodu. A když už to budu procházet, tak potřebuji ještě jednu proměnou a potřebuji vědět, který ten znak v pořadí si vybírám. To znamená, udělám si proměnou i. Nazveme i, je pro nás úplně nepodstatná, a i nám bude říkat, na které pozici jsem. V první řadě znovu udělám to stejné, co vždycky, tady si vyčistím to psaním, nastavím ičko do nuly, tím pádem zase vyhodím cokoliv by v té proměnné bylo, abych mohl s čistým začátkem dělat. Protože procházíme délkou toho slova ISBN nebo toho stringu a v Scratchi se začíná seznam od jedničky, pozor, v jiných programovacích jazycích se může začínat od nuly, tak když jsem to nastavil na nulu, tak předtím, než začnu tady uvnitř toho bloku něco dělat, tak si hned dám change i by one, zvedni obsah jedničky s přičtením jedničky, ička přičtením jedničky. Při každém průchodu se mi zvýší postupně ičko a kočička jakoby bude procházet, kdybychom tady vzali a dali, aby nám to vypsalo ičko, tak kočička bude říkat 1, 2, 3, 4 a tak by pokračovala, až by prošla všechny jednotlivé číslice toho seznamu. Nebudeme to nechat dojet, to není úlohou. Tak. Takže teďko víme, procházíme tolikrát, kolikrát potřebujeme projít, aby jsme dosáhli do konce toho jednoho stringu. A potřebujeme teďko nastavit znak. Že použijeme kostičku set. Set vybereme znak. A zase z záložky operators vybereme letter, číslo of word. A použijeme k tomu dvě věci, které už jsme tady měli. Použijeme tady letter E of ISBN. Tím pádem jsme si vybrali teď, že znak bude písmenko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tak dál v slově ISBN postupně. Když známe ten znak, tak si zkontrolujeme, jestli je to číslice. Zkontrolujeme to tak, že vybereme si z controls if a strčíme si ho tam. Jak jsem říkal, že matematicky ověříme, že je číslice tím, že po přičtení ke znaku nuly jsme dosáhli zpátky toho stejného znaku. Takže uděláme si kostičku, ve které zkontrolujeme, jestli se to rovná. Otevřím to bokem, ať to je lépe vidět na začátku. A zeptám se, jestli znak, dáme si ještě
Zároveň si vemu plus, protože už že ho budu potřebovat. Tak. A zeptám se, jestli je znak plus 0. Hop. Se rovná znak. No a pokud to bude jednička plus 0, bude se to rovnat zase jedničce. Pokud tu ale bude pomlčka plus 0, tak z toho vyjde pomlčka 0 nebo nějaký paskvil, který Scratch vyhodnotí, že se to nerovná a proto to nepřičte. Tak, dám si teď tu podmínku. Pak mi nezbývá nic jiného, než přičíst, pokud se to teda je to číslice, tak mi nezbývá nic jiného, než ten znak, tu číslici, přičíst do seznamu ISBN číslice. Tím jsem si vyřešil, že v tomto momentě seznam ISBN číslice by měl obsahovat 10 číslic z prvního ISBNka. Můžu to ověřit hned tak, že si svému lux dám say operators length of a vyberu si jo, promiňte, můžu to hned udělat takhle z length of číslice. Tak. A když zmačnu kočičku, tak nám řekne, že máme 10. A když se podíváte na to, tak se odstranily pomlčky a mám jednotlivé čísla za sebou poukládané v seznamu ISBN číslice. Tak. Když mám odstraněné pomlčky, tak jak jsem teď jen vypsal si počet, tak bych měl správně zkontrolovat a ukončit tu úlohu, pokud teda to ISBNko je nevalidní, nebo měl bych s tím něco udělat. Takže pokud je to, uděláme to tak, pokud je to nevalidní, tak vypíšeme hlášku, pokud to validní je, tak budeme pokračovat. Znamená, vyberu si if else, pokud něco, tak dělám něco a pokud něco jiného, tak dělám to jiné. A ověřím si teda, jestli délka seznamu je rovná 10. Znamená, vyberu si zase kostičku rovno. Znamená, že chci kontrolovat, jestli je délka 10. A dám si length of ISBN číslice. Tak stejně by se to dalo vyřešit length of a ISBN číslice. Je to analogicky, je to úplně to stejné. Jinak zakostičkovaný. Tak, length of je 10 a my chceme se zeptat, jestli to není v tom momentě, tak přidáme před to not. Pokud není délka číslic 10, pokud to neobsahuje 10 číslic, tak udělejme něco. A pokud se to rovná, tak udělejme něco. Vyberáme si say, napíšeme, vyhodíme, napíšeme invalidní, nesprávný počet číslic. Máme tam pár vykřičníků, až fakt víme, že se něco stalo. Teď si to vyzkoušíme, v tom seznamu upravíme. Pustíme kočičku. Nesprávný počet číslic. Dosáhli jsme toho, že víme, že zkontrolujeme, že ověřujeme správné ISBNko, protože zbytek algoritmu bude záviset nejspíš na tom, jestli máme těch číslic 10 nebo ne, protože pojedeme postupně, budeme brát jednu za druhou a budeme je přičítat. Tak, k tomu samotnému ověření ISBNka si zase vytvořím blok. Mohl bych to nastrkat všechno tady, jenže pak skončím strašně dlouze a ten samotný program by pak byl nepřehledný. Tak vemu blok a napíšu kontrola ISBN.
a tam bude bez vstupu. Tak, vytvořil jsem si bro kontrola ISBN. To si tady můžu strčit, protože to bude to, co nás bude zajímat. A toto bude celý náš program. Pro jedno číslo. Tak. Takže v kontrola ISBN si musím zadefinovat pár věcí. A těch pár věcí bude to, co jsem tady řekl, že budu postupně přičítat součty předchozích číslic. No, v matematice něco jako faktoriál. Jestli si pamatujete číslo, vykřičník a sečtete všechny předchozí stavy. Já si proto udělám dvě proměnné. Nazvu si jednu A, druhou si nazvu B, nebo nazvu si sum, cokoliv. Nazvy proměnné se meze nekladou. Tak. A použiju proměnnou I, kterou už jsem zadefinoval tady v tomhle bloku. Takže první, co udělám, si všechny proměnné hodím do nuly. Hodím si tam Ičko, hodím si tam Ačko, hodím si tam sumu. Tak. A vím, že musím sečíst 10 číslic, to znamená dopředu vím, že budu mít pevný počet, proto jsme tady taky ověřovali, jestli jich opravdu 10 je, jinak by nám vycházely špatné výsledky. Tak si repeat 10. A postupně, jako v předchozím bloku, zvedneme si Ičko o 1. Change by 1. Ičko. A nastavíme proměnnou, no, přičteme k proměnné Ačko, přičteme item i číslic. To znamená, vezmeme tady tu číslici a přičteme i při dalším kroku, přičteme další a další a další a tak budeme pokračovat. A do naší sumy přičteme Ačko. Tak. Tím jsme vytvořili v tom sum, bude teď naše číslo 253 nebo cokoliv jiného, které bude vycházet pro to dané číslo. Můžeme si ho vypsat. Looks, save for 2 seconds, dáme zdat, sum. A když zmačkneme teď kočičku, píše 253, což tady v tomhle kroku nám říká, že to bude validní číslo, jen teď musíme nějak vypsat, že tomu tak skutečně je. Tomu použiju teď uměle, vytvořím si jednu proměnnou, která v efektu nemusí být, jen tady pro ukázku vytvořím, že můžeme, co můžeme ještě dělat s stringama. A udělám to, že si nazvu proměnnou zpráva nebo status, že bude lepší. Vytvořil jsem si proměnnou status a proměnou status teď nastavím na ještě jeden operátor, který jsme teď zatím nebrali, a to je join. V joinu můžu slučovat různé stringy nebo řetězce textové, abych si s nimi mohl trochu hrát. A tady do toho dám zdat, si vyberu položku, to znamená item něco, jestli vyberu item i. A nebo teďkom pro tento
čas, ještě neprocházím to. Takže tady mám vybranou jedničku, tady si dám jedničku. To pak spravím. Trošku se nad tím nezapřemýšlel, tak když to tady dělám z hlavy, tak se stane. Tady dám je. Slovíčko s mezerama. A tím pádem jsem si připravil první část textu, kterou teď jednoduše zkontroluji. Mám tady if else znovu, pokud něco. A teď je celý magic, který on nevysvětlil na minulé hodině úplně nejlépe. A to je celočíselné dělení. Není to nic složitého. Celé číselné dělení se dělá tak, že potřebuji, aby mi vyšla nula po dělení. A na dělení v matematice v počítačích se používá modulo, což je celočíselné dělení a zbytek po celočíselném dělení. Jmenuje se to modulo. Když udělám modulo 11 z naší sumy, pokud se to rovná 0, tak je toto číslo validní. A můžu si to vypsat. Udělám to tak, že nastavím si set status, takže ještě jednou operátor join, do kterého si dám status a napíšu validní a napíšu smiley. Pokud to není validní, jsem teď použil duplikaci, což se vám může taky hodit, je nevalidní, dáme za to smutný smiley. Tak. V poslední řadě to číslo vypíšu, status, tak, budeme teď držet palce. Jsem to tak z hlavy na počátku hned na poprvé dal dobře. Zkusíme kočičku, která vypsala 3, je validní. Tak, protože jsem udělal jednu chybu, chceme ze seznamu. Tak, ještě jednou, číslo je validní. Takže teď jsem udělal tento program proto, aby fungoval s jednou jedinou číslicí, kterou jsme tady dopředu zadefinovali. Abychom ale prošli si všechny číslice v tom seznamu, musíme udělat ještě jednu závěrečnou věc, nebo jeden závěrečný cyklus. Vytvoříme si novou proměnnou, nazveme ji pořadí například, a pořadí nám bude říkat, kde v tom seznamu jsem, bude obsahovat postupně číslice. Vytvořím si znovu smyčku repeat, do které dám délku pro tentokrát seznamu ISBN, tady toho seznamu, do kterého jen rychle zabalím seznam a teď nám to udělá průchod. Jedna věc, co tady toto ještě ten program sebe neobsahuje, je to, že jak tady vidíte, tady mám jedničku, znamená vem první prvek a tady mám ten první prvek. Znamená, že by nám to udělalo sice pětkrát, ale vždycky pro ten první prvek. To mi nechcem. Znamená, že musíme zase udělat to stejné, co jsme dělali už tady. Tady je to standardní programátorský úkon. To znamená, vytvoříme si to pořadí, musíme nějak modifikovat. To znamená, v první řadě pořadí nastavím do nuly, v druhém kroku přístupu zvednu pořadí o jedno, protože seznam se v Sketchi, jak jsem už říkal, začíná od jedničky a zeptáme se na pořadí, které i tak stejně použijeme tady. Tak. Teď, pokud dáme naší kočičce, aby prošla, tak prochází postupně každé číslo a s trochou snahy poslední by mělo být nevalidní. Ano.
A tak jsem dosáhl toho, že kočička zkontroluje postupně seznam, který byl naimportovaný ze souboru. Prošel si, vysvětlil jsem modulo, vysvětlil jsem, jak zjistit, jestli daný znak je číslo a jak postupně používat bloky. Tak další úlohy, možná se snad dostanu a udělám úlohy z toho cvičného testu, aby jsme si to prošli. Doufám, že vám to vysvětlení trochu pomohlo. Zatím čau.